It had to be walking this way. You see it? Dixon, it comes at me. You watch where you shoot that thing, okay? Takže já vás zdravím u hry The Walking Dead, která se nachází dějově těsně před seriálem. Takže pokud jste fandy seriálu, tak vás to určitě bude zajímat, jak to vlastně začalo s Darylem. To je ten chlapík s tou luxusní kuší, kdybyste náhodou nevěděli. A nyní hrajeme ještě za jeho otce. Ještě nehrajeme za Daryla. Což je blbý, protože už chci vážně tu jeho kuš, protože je luxusní. Jo, půjdu potichu, neboj. Asi máme zabít, nebo spíš ulovit nějakou srnku, když máme potichu, jsme v lese, že jo? Ho. Tady. Ne, pojď sem! Pojď. A. Ty se vypadá to na zombiky. Takže lovení srnky se ruší a jde se zabíjet. No, myš je moc citlivá. A první návštěva. Jde to. Jděte pryč ode mě. Ale no tak, nějak moc. Jdi pryč. Jdi pryč. Zlej zombie. Všichni jste zlí. A už si na nás pokud dává. A tady už je samotný Daryl. He's too busted up. Nothing can be done now except ease his suffering. Ano, a nyní už hrajeme za samotného Daryla. Bohužel ještě bez kuše, což mě moc mrzí, protože... Daryl, come here. We gotta work up a plan. Ladivo. Každá zbraň se bude hodit, že jo? Never seen anything like that. If you told me about it, I'd call you a liar. Listen, there's more of them coming. We gotta go. And the only thing we gotta do is kill every last one of them. Daryl, I know you're upset, but just listen. That sounds like a whole lot of them. We need to go now. Gather up as much as you can and meet me at the truck. Let's go then. Daryl, remember what we learned about him. Head trauma. Attack the brain. Remember, only thing we know that kills him. And be quiet sneaking out the back door. Don't let him see you. Takže nyní se máme proplazit, jako dostat se potichu k autu, aby nás neviděli. A zdrhnout nejspíše do Atlanty. Samozřejmě kam jinam. Zajímavé. A naše první oběť.
A jedno byku, jak se máš? Taky tak dobře jako já. A face to face. Pipni. Ale žij jako mrtvola, konečně. Zbraň. A ustřili. Ahoj. Jsem vlastně pochutnal. Konečně něco, s čím... benzín. Mě zajímalo, na co tady bude benzín. Další zombík. Hezký nůž do hlavy. Ano, takhle se to dělá. Zde je naše další oběť. Pojď sem, puťa, puťa. Paráda. Další benzín. Tady kuchších je trošku víc. Nebo jak se bude vodit. Sklinky. Jo, tak to bude zajímavé, jak to dokážeme tohle toto projít. Musím přijít na to, jak se sakra vybavil. O, to je jedna ty sklinky. Běžte za tím zvukem, běžte jen, běžte. Výborný. Tam jich je. Paráda. Si nás ani nevšimnou. A do oka. Takrát tak tohle asi už. Tak zde... Typni, nemři. Jak se máš? Sorry oši, ale já už musím jet. Tak jsme to zvládli. Continue. Cestovní mapa. Aha, tak k tomuhle byl ten benzín. Tak dáme si se zastávkama, ne? Ať je větší sranda. Not a damn thing. My phone ain't working either. Hey, about your dad? I don't know what to say about it. Then don't. Leave it be. And we gotta tell Merle what happened. Yeah, I suppose we do. But we ought to warn people first. What? Go to the cops? Please. We gotta go get Merle. Merle, he's just not right. What'd you say to me, old man? Merle's 10 times the man you are. All right, all right. Just seems you boys turn hay into shit when you're together.